U Váhalů nakoupíte uzeniny, čerstvé maso, mléčné a pekařské výrobky a k tomu dobrou kávičku na cestu. Váhalovy uzeniny, na viděnou v novém roce. Krásné poledne od mikrofonu přeje Klára Zemanová. Máme 12 hodin a taky nové zprávy. Děti na Slovensku chytaly kapry v chlorovaném bazénu. Akce se nelíbila ochranářům. Voda v bazénu je pro ryby totiž nevhodná. Chlorín poškozuje žáby a počítky. Bylo 12 hodin. Zprávy RTVS.